A co to máte v ruce? To dobrý jsou, nápad. To jsou moje ceny z AZ kvízu, já jsem tam vyhrál. Vy jste byl v AZ kvízu? No. Jako soutěžící. No. A co vás tomu vedlo? Chtěl jste si jako zkusit, jestli to zvládnete, nebo jestli tam prostě teda něco vyhrajete? Nebo jestli tam nějaký dobrý nápad nevznikne z toho? To nejenom všeobecný přehled. Nebo tam budete něco natáčet? Ne, to už končí. No, já nebudu běhat po celé budově a natáčet v každém pořadu. Vybrali jsme si speciálně vás. Dobře. A to jsou ty vaše víry? Ano. A proč je máte ale s sebou, jak pořád, to jako nechápu. Já jdu tam odsud. Jako teď přímo. No, z Brna. Já jsem se teďka, ale to byl takový teleport, já jsem se objevil z Brna normálně, to bylo strašný. Já jsem myslel, že já jsem byl ještě dneska v Brně. Česká televize má tunel mezi Brnem a Prahou. Ne? No ne, to bylo takový, a byl jsem tady takový. Takže vy jste v Brně, hrál, teda jste AZ byl kvíz, účastníkem no. soutěže no. AZ Quiz, no. vyhrál. A teď to a Petr toho chce pro radost. Ne, nechcete moje, ale já to musím mít sebou, ale jednu cenu jsem dal Jamesi Coulovi, protože ten nevyhrál. A tomu jsem věnoval tričko. A ten tady byl teleportem taky někde se mnou, tak běhá asi. A nevymýšlíte si tohle to všechno? Jo. A to se mě právě na Petrovi líbí, proto takže jste nikde nebyl. Žádné byl, Brno. Byl. Tak teď jsme se v tom všichni ztratili, ale já jsem se chtěla ještě podívejte se na ten AZ quiz. No, tak to je upoutávka. Hezká.